Já vás vítám u dalšího dílu na hru Horizon Forbidden West a teďkon vlastně už se nacházíme tady někde takhle v horách. Jo, máme tady už sníh a všechno, takže už máme tady docela zimu. Aloy docela moc nabalená, že jo, tyjo, tady krátkým. No, nevadí. Asi to nevadí. A tady ten úkol vlastně je toto rozbité nebe a máme tady teda přesvědčit nebeský klan, aby spolupracoval s náčelníkem Hekarem. A máme teda jít do nějakého Stone Crestu, takže to se nachází tady někde nahoře. Každopádně musel jsem mít docela velkou dálku. Tyjo. A tady někde jsem měl nějak poslední táborák. Myslím si, že tady někde, tady u tady toho zamčeného toho Tolneka. Takže jsem se tady docela projel. A už to tady nebudeme okecávat a půjdeme teda na věc. Tak počkej, tady se něco válí. Nějaký šrot. Tak, tady je taky nějaký šrot. Tak, a jdeme. Počka, tamhle už někdo je. Já nevím kdo. Asi nepřátelé, přátelé, tak já si tady pozbírám ještě nějaký ty bobule. To jsem si léčení musel doplnit ze zásob, který jsme měli jakoby, no jak bych to řekl, v basece nebo v ukrytu. Ježišmarja. No tak ty jsi asi hodnej, ale. Dobrý, ty, už jsem se lékl, že to moc jako teďkon, že jsem podělal stealth, jo. Ale. Ty jo, dobře, Aloy. Jo, ale jako... To je zajímavý. My sklouzneme po sněhu a tyjo, to se nám tady odstraní překážky jako v cukulatu. Tak, haleme se. A, dobrý. Tak, teď kudy, tudy. Tak. Not one more step. The Tanakh don't suffer outlanders in the clan lands. I was given rite of passage by Marshal Fashav. I'm not here to fight. They're like blood. This is the warrior who defeated Gruda, champion of the traitor Regala. Her life is not ours to take. You may enter. But mind our ways. You will be watched. I'll keep that in mind. This must be Stonecrest. Catullo should be waiting for me. But maybe I should look around first. What? The fuck? No tak, Aloy, neděj problémy. A tak já se vrátím zpátky, jestli to jde. No tak, Aloy. A že by? Dobrý. No proto. Už jsem se bál, tyjo, že tady nějaký bug nebo něco. Tak jak je to vlastně velký? Počkej, já se podívám na mapu. To je maličký. No, tak to je docela malý. To je potom ještě nějaký vedlejšák, ne? Nebo něco s kuchařem? Jo, kuchař. I think it was left behind by Marshal Fashav. Jo, to se nacházíš tady. OK, tak jdeme možná přátelský rozhovor. This valley is infested with Regala's rebels. The scouts from the village tell us that they've been moving machines through here for days. Some they ride, others they herd along, and some they even strip for parts, especially cannons.
path ahead will not be easy. We should get going. My orders are to guide you to the bulwark so that you can speak to Takote. For all the good it'll do. Not so fast. I'm gonna need a little more than that. What is this place? Stonecrest was built as an outpost, back when the clans were still at war. Its purpose was to guard the entrance to the valley, as well as keep watch on what happens below. And for now, that means keeping watch on Regala's forces. I wish we had enough soldiers to do more than just look on. For all the good it'll do? What's that supposed to mean? The bulwark has stood unyielding since the birth of our clan. Behind it, Takote believes himself to be invulnerable. If he insists on defying Hikaru's orders, an outlander and a maimed marshal aren't gonna change his mind. Your chief seems to think differently. And that is the only reason I am still standing here, talking to you. Why do you think Regala's forces are driving machines through the valley? We've heard similar reports from across the clan lands. The rebels are gathering machines from the wilds, but whatever control they have over them doesn't seem to last. So they herd them into camps. Something else happens there. Something that makes their control permanent. An override with two phases. I don't know about that. But it gets worse. We've heard rumors that the rebels are scouting larger machines. I don't know what kind. Let's hope they don't learn how to override them, too. You were at the embassy. I was. I'm sorry about the other marshals. Their deaths will not go unpunished. You're still healing. I will never heal. But that won't stop me from cracking any skulls that need it. Good thing you're on my side, then. So, what's the plan? The bulwark is to the southwest. So undoubtedly, we'll have to cross paths with Regala's troops along the way. We'll either have to fight our way through, or find a way to sneak past unnoticed. Neither will be easy. Never is. Let's get this over with. Yes, you're right. On me. Tak jo, máme tady jednorukýho kámoše. How would you convince Takote to send his challengers? I wouldn't. Come on. Tanakh respect a blade, and the strength of the fighter who wields it. Good as anyone who lacks that. Well, lucky for us, we're both good fighters, but let's hope it won't come to that. So this whole valley is the Sky Clan's territory? Yeah. The clan has to... Tak. Nevím, jestli to do budoucna budu potřebovat. Sorry, had to go deal with something. You were talking about something before I left. We were talking about something before you left. Oh, yes. Yes. The clan has defended it for generations. Against who? The other Tanakh clans. Even the Karja, long ago. If you want a history lesson, talk to the chaplains. When you left the Grove, how did you know I'd agree to help Hikaru? When the chief wants to persuade someone, he succeeds. Rebels ahead.
hacking away at that machine. Gut them, or sneak around. The Outlander hiding out there? There's only machines and animals out there. You see something, then? I'm rising as fast as I can. Alarm! Let's teach them respect! Get up! Watch your battle, Aloy! He dies today! Tak, to nebyl úplně stealth, ale... No tady, to je do hlavy. Platí tady headshoty? Tak tady jsem někde ještě složil toho velkýho, ten by mohl mít nějaký taky loot, ale... No tak kde je? Já jsem marnej. Mají ty, které vyhoví tvému hernímu stylu, okej, okay. No to víme. Those rebels were gathering machine parts, maybe to make more overrides. And Takote won't do anything? Why would he, when he has the bulwark? I grew up behind the wall. It's easy to have a false sense of safety there. More rebels in the clearing. Anything to report? Take the lead. Tak, teď možná to udělám víc stál. Tak, nejlepší by bylo, kdybych udělal nejdřív tam toho. To je takový nejsložitější. Tak, se ještě dovyléčím. Last one.
They're exposed! They're done. Now let's go. No, počkej, já se potřebuji tady trošku zregenerovat. To ještě tady někdo je, ne? Protože mi to tady ukazuje něco. Není to jakože tohle? Asi jo. O, počkej, co to je za zvíře tohle? O, jestli vidíte tam na tom kompasu Frostclawu nebo něco takového. Tak a tady nahoře je někde asi i táboráček. No tady je táboráku několik, ale já jsem je asi celý přeskočil. No, nevadí, držíme se úkolu. A ještě stále. Back at Stonecrest, you said the rebels have been moving through here for days. By the time Tecote realizes he's outmatched, this entire valley might be overrun. If not for the sake of the rest of the clan, I would welcome that day. To see his pride ruined. Here it is. The bulwark. Let me know when you are ready, and I will announce us. Já jsem ready. Nebo ne? You there! A marshal requests an audience with your clan commander! I didn't know there were any marshals left. We defend the path to the mountain. Where the wings of the Ten shall find us. All right, Marshal. I'll send the lift for you. Again. So this was home. A long time ago. Come on. Hit harder, soldier. He's not made of straw. Tak se podívám na mapu. Já jsem vždycky zvědavej, tyjo, jak je to tady velký. Jo, není to zase tak jako velký. Stačí to. Není to jako město slunce, nebo sluneční město, nebo jak se to jmenovalo. Trošku zrychlíme. Ale co bychom mohli možná kouknout se, jestli tady nemáme nějakou tu lepší zbroj, nebo něco. No, si spíš asi najdu něco jiného. Well, this is a warm welcome. An outlander and a maimed marshal. A spectacle. Reminds me of where I grew up. I never decided which was worse. When they shunned me, or when I
always seems quieter when it snows. Ready? No tak, co je? Já mám promluvit se stráží, jo? We're here for Tecote. Let us in. Sky Clan's mighty son returns. Bless the Ten. Your chief has demanded an immediate dispatch of all challengers to the Cool Root. We're here to make sure yours haven't gotten lost on their way to the Grove. I see. Regala must have dealt our chief a mighty blow, if he's sending you two as messengers. This one defeated Regala's champion, Grutta, at the embassy. She fought honorably. I had the sense to bar our soldiers from that embassy. Just as I have the sense now to keep our challengers here. If they must fight, then they will fight here. Defending our walls. Our clan. That wall won't protect you. Not from the machines Regala controls. They're already at your doorstep. And what do you know of the battles that the Bulwark has withstood? The blood shed upon stone. I know it wasn't meant to be used as a coward's shield. You were a great warrior once. But that was then. You tell Hikaru, with all due respect, that we will keep our challengers here for as long as we are safe behind the bulwark. I told you, words are useless with his kind. We're gonna have to kill him. It won't be easy with all his men above. Are you even listening? For as long as we are safe behind the bulwark, he said. Wait here. I need to get a closer look at that wall. What? Why? Oh, tak to vypadá, že tady něco budeme ještě dělat. Aloy tady vlastně jako na něco koukala, když jsme byli v tom výtahu. Si to bude mít nějakou... to jsem si myslel. Tak, ale jsou tady ještě nějaký obchodníci, takže bych ještě se na něco rád podíval. Tak, ale musím najít toho správného. Já nevím teďkon, co chci, bylinkář. Nějaký cvičiště. Zbroje, to jsme měli teďkon. A tady co? Ty otazníčky. Tak, další kuchař. Se schválně podívám. Jednoduchý pokrm, který se připravuje tak, že dohrnce nahází zřezky zaněné hodiny se dusí bylinka i blablabla. Jo, tady máte potom ty bonusy. Sena medicína, 3 po dobu 3 minut, obnovuje 25% ze zdraví a 25% výdrže. 3 minuty, to samý. Počkej, pokud chceš ovládnout stroj, nepozorovaně se k němu přibliž, srazu na zem, nebo omrač a potom... No a však to víme. Dlouhotrvající ovládnutí stroje zůstanou ovládnutý po delší dobu. Je takhle.
Dobře, a my tady kupujeme co? Hotovej pokrm, anebo... Jo, takhle. Aby jsme to mohli koupit, tak to vlastně musíme jako vyrobit, jako mu dát ty věci na výrobu. Jestli to správně chápu. Tady to máte jenom jakože na kovové střepy, tady to už má nějaký náklady. A tedy, tak samozřejmě jsou tady potom ještě lepší. Obnova je 75% zdraví, 75% výdrže, sníží tvoji viditelnost pro nepřátelé. No, docela jako zajímavé věci. Určitě jako nová věc, jo, technika a tak. Tak, my se teda podíváme teda na to. A jo, tady toho obchodníka jsem asi hledal. Čeká si to. Tady mi ještě něco tady vezmu. A podívám se, co tady mají. Ok, tady to je zamknutý. Byl by fajn, kdyby jsme měli nějaký look, který by neměl jenom nějaký dvě věci. A počkej, náročný ostrostřelecký look. Je tady strašně moc zbraní, já vůbec nevím jako, co si mám tady dřív vybrat. Tady ještě ten hřebí komet, ten taky vypadá zajímavě. Šokovej. Na ten jsem koukal. Protože tady ty trhací rukavice, ty jsou úplně k ničemu, tyjo, ty nic nedělaj. Strašně nízký poškození dávají a nevím, nemám z toho dobrý pocit. No, potom máš tady co? A jo, to je asi tak všechno. Dobře, a nic už asi tady prodávat u tebe nebudeme. No, i když... Ne, tady to prodávat nebudeme. Tak jo, necháme to bejt teda. Myslel jsem, že to bude trošičku víc zajímavější. Beaten already, Outlander. Oh, just you wait. I need to get a little distance from the wall in order to scan it properly. Hey, time to scan the wall. Just what I thought. There's something metal in there. Oh, that rock is interfering with the scan. I need to get closer. How? I might be able to climb up on the left side of the wall. Near that waterfall. No, tak to zkusíme teda. This will break my fall. Into the wall. Towards a hollow, maybe. Looks like a hole. Tak, co to tady máme? Now, better scan that tank again. Power core. I'll bet if I blew it up. But how? Well, can't do anything else here. Better go find Catalo. Said you've been scurrying around the wall like a rat. What in the name of the ten have you been up to? Dakota said he wouldn't send his challengers as long as they're safe behind the bulwark, right? Don't remind me. So, we take it down. Did you hit your head on the way down here? I'm serious. There's something from the old world stuck in there,
and it has a power cell. I could blow it up if I just penetrate the first layer of rock and metal. Even if what you're saying is true, it would take a cannon to do that. You're right. And you said the rebels were stripping them off machines back in the valley. Come on. No. I'm not getting dragged further into this madness. Hikaru ordered you to help me. You gonna defy him like that arrogant shit up there? That was an unkind comparison. It's a lot Aloy, no? The rebels might have made camp northeast of here. And then what? The two of us go up against all of them? Pretty much, yeah. Oh, you may lack sense, but you don't lack courage. So, back there, with Dakota, it seemed like there's bad blood between you two. There is. If we make it through this plan of yours, perhaps I'll tell you. I'll hold you to that. Well, it looks like the rebels just got a lot more firepower. Ready? Move out! Focus on the others. I'll follow you in. To vypadá to, že tady máme nějakýho slona. See if there's anything I can use to take that thing down. My focus can help. Load up, squad. Soon I think I've got something. The Sky Clan will fall. Tak jo. Podíváme se na něho. Tak co on tady má? On tady má asi nějaký i... Jo, počkej, silná těžká zbraň, která zanechává po zemi ničivé plazmové stopy. Součástku lze oddělit pomocí tracího poškození. Takže mu prostě jednoduše odpálíme tady ty děla. Protože tady dole máte napsáno použitelná zbraň, v případě odtržení na zem dopadne použitelná těžká zbraň. Takže to bychom potom pro ně, na něho mohli použít a má tam dvě, takže budu se snažit obě dvě schodit a obě dvě proti němu použít. Tak no. A tady ještě něco má výbušnina. Součástka po zničení exploduje. No a to bude náročný ho trefit do břicha. A tady nahoře taky něco má. O, počkej, takže kolik toho má, sakra? Odpojte. Tady to je co se co. Ruský bojový stroj, ty... Jo, to nic, to je název toho. Signální vysílač používaný k přivolání dalších strojů na pomoc. Ne. Tyjo, ty jsi nějaký hodně, hodně upgradeovaný. Ty jsi jako pořádná svíňa. Stroj je odolný vůči ohni, ale slabý proti mrazu. A... Což... Ej, já nechci tohle. Tohle musíme vypnout, tak. A chci se podívat do inventáře. A vyměnit si nějakou zbraň tady třeba za tady to a dáme jí místo čeho? Dáme jí místo té rukavice, která vůbec nic nedělá a pořádně ho omrazíme a potom, když bude dostatečně zmražený, tak mu budeme moct dávat vyšší poškození. Takže to zní jako nápad. Dobrý. A já si tady ještě označím nějaký věci.
Tak počkat, tady použitá zbraň, to já si označím. Ještě někde má něco. Použitelnou zbraň, ale nevím přesně kde. To už jsme zase na začátku. To je divný. Ale tma, to se mi nelíbí. No já si to označím asi všechno takhle. Ať vím, ať mi takhle svítí hezky. O, tak je mu vidět to břicho. No, tak dobrý, tak ho budeme budeme ho to zasahovat asi do břicha taky, čověče. Tak já se netrefím, když se takhle hejbe. Teď? Joj. Ne, potřebuje ještě jednu do toho. A já nevím, kde jsem. Ty hajzle. Tak tamhle je další. No tady, ty si říkáš, že se o ně postaráš, ty jo, a nic neděláš. No, ještě se necháš odpálit. Au, a já taky.
Yes. Co se to tady točí? Ty, já ti dám nána. Oh, what the fuck? Co to bylo? Tak, přesně. A tady je další věc. A počka, to se tady jen tak jako válelo, ty kanony? Tak je použijeme na ně. Kde jsou? Au. Jo, tady to dělo, myslíš. OK, ale to musíš chvilku počkat, protože já se potřebuju tady vyléčit nějak, takže pozbírám nějaký ty léčivý rostliny. Vyléčím se, něco si doplním. Tak, snad jsem to tady v okolí jako nevybral všechno. Si myslím, že určitě ne. Tak, tady ještě nějaká schránka. Takže tady bude určitě loot. Schovanej, že jo? Tak. A no to je co? Aha, to je něco s černou skříňkou asi. Tak, další skříňka. Tak. Všechny tady ty věci potřebujeme na přežití. O, počkej, tady ještě tohle? No ne, ne. Jakože ho můžeme spoutat, anebo... protože... nevím, jestli tady to je jako na poškození nebo na spoutání, že jo? Protože tady vlastně... my jsme dělali to s tím tolnekem, že jo? Jestli si vzpomínáte. Tak a už asi nebudeme zdržovat a vrhneme se teda na ten kanon, co máme tady z něho dát. Asi dolů, pryč, nebo něco. Tak, ale počkej, tady něco bylo, odpojdilo. I'm not looking forward to hauling this all the way to the bulwark. Here. I may be maimed, but I've still got a strong back. After you. Šikovnej chlapec. Hey. No, You fought well back there. I did not think we'd survive. But killing the rebels and the machine, it was good to take the fight to them for once. You really think this thing will do the job? We'll know soon enough. Tady bychom to mohli teda ukončit, takže já si to tady jakhle uložím. Tak a... A tady bychom to mohli teda ukončit teda.
tady odsaď, bychom mohli pokračovat v dalším díle. Takže děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý koment, like, určitě dejte i odběr se zvonečkem, pokud jste ještě nedali, určitě dejte, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším díle, tak se zatím mějte a čau.